Oscar Flynn je útočníkem BK Mladá Boleslav, ve kterém je ukrytý obrovský potenciál. V soutěži o nejšikovnějšího hráče neskutečnou rychlostí proletěl překážkovou dráhou a v rekordním čase vyhrál. Při jeho jízdě to vypadalo, jako kdybychom jeho pohyby zrychlili. Nic takového se ale nestalo. Musím říct, že jsem to nečekal, i když jsem mi říkal, že to byl dobrý čas, ale věděl jsem, že pojede ještě hodně kluků, takže jsem se předčasně nadoval a až jsem jí dostal, tak to bylo hezký. Ale vlastně skoro nic to neznamená v zápase, takže určitě hezký to bylo. Když chcete dokonale ovládat kotouč, musí vám perfektně padnout hokejka. Není to tak dávno, co si Oscar Flynn prodloužil. Tak asi před 2 rokama jsem měl hokejku snad po prsa, což mi bylo řečeno a všichni mi kladli na srdce, že to není dobrý z důvodu prostě různých soubojů a kluci už jsou větší, že jo, než v dorostu a v juniorce, takže jsem to musel zdelšit. Z začátku to nebylo moc dobrý, ale tím, že hraju inline, tak jsem furt tu hokejku měl v ruce. A když jsem přišel na letní, tak jsem to zkoušel a pak na let už to bylo v pohodě, už jsem to měl v ruce. A nějaká jiná specialita, asi tím, že mám 60 flex, což asi moc kluků nemá. A na příští sezónu bych možná chtěl 55, protože jsem slabý. Vítěz předchozího ročníku Antonín Honejsek si svoji hokejku brousil. Oscar Flynn je zase pedant na omotávku. On si brousí půl hodiny, já si ji obaluju půl hodiny, takže já jsem na to trošku takovej háklivý, že to potřebuji mít úplně do detailu. A mám tady kolík, trošku obroušený, nevím, jestli to je vidět, ale to je asi tak jediný. Jinak klasický zahnutí a obalení taky úplně normálně. Výbornou techniku hole útočník bruslařů získal i díky inline hokeji. Kde je tedy práce s pukem složitější, na ledě nebo na bruslích z kolečky? Já bych řekl, že hokej určitě těžší, protože ten puk je vlastně těžší a všechno je rychlejší. Inline tam se spíš vyčkává na chybu a ten puk mi přijde trošku, že líp sedí na té hokejce. Ale hokej to bych ani nesrovnával, to fakt je úplně něco jiného, je to rychlý a člověk ani tady pomalu nemá čas na nějakou krásnou kličku. Pozor, tady je Oscar Flynn, který dává první gol tohoto zápasu. Techniku hole Oscar Flynn pravidelně trénuje. Zapracovat potřebuje na psychice. Pokud jednou dokáže přenést to, co umí do zápasu, má šanci stát se jedním z nejlepších hráčů typ Sport Extra ligy. Tak zkouším různé kličky, zkouším víc puk mezi kotoučema, nějaký rychlý zpracování a střelbu, ale ve výsledku, když pak si člověk na to nevěří v zápase a neudělá to, tak všechna tahle práce přijde hniveč a hlavní je to prostě dát do toho zápasu. No. To je, myslím, jediný nějaký problém, který mají i kluci, jako vlastně všichni. Oscar Flynn nastupuje v barvách Mladé Boleslavy v útoku s Pavlem Kousalem a Ondřejem Najmanem. Přestože minut během zápasu není moc, dokážou dravostí a rychlostí pozlobit nejlepší pětky soupeřů. Dá se říct, že tohle je moje hra, vlastně takhle hrajem ve čtvrtý léně s klukama, takový rychlej hokej. Beci s tím mají problém, tak to určitě zkoušíme, ale když tam jdeme a nevím, třeba 9 minut za zápas, tak si člověk nemůže zkoušet nějaký hezký kličky, když hraje třeba 18, že jo. To je taky ruku v ruce, ale určitě bych jako chtěl ukázat, že můžu hrát víc a s tím doufám přijde i prostě nějaký ty kličky a krásný góly. Flynn a další přihrávka a nakonec je z toho gól. Ondřej Najman zvyšuje na 3-0 pro Mladou Boleslav, ale velikánský podíl na tom gólu má Oscar Flynn. Oscar Flynn maká a dře každý den. Během kariéry ho nezastavili ani zdravotní problémy. Věří, že jednou může být i lídrem týmu. Mě přivedl k hokeji děda a vlastně začátky to si pamatuju jenom, jak jsem tlačil branku před sebou, takže to z toho moc nemám. Pak jsem vlastně po 6. a 7. třídě skončil s hokejem. To jsem měl pauzu zdravotní a v 8. třídě jsem se zase k tomu vrátil díky panu Lejskovi, toto jsem fakt jako rád. A že bych byl nějaký hráč, jako, který se s tím mazlí, tak když je člověk jako pořád na ledě, tak mu nic ani pořád nezbývá, že jo? Když na něj jako ten tým spolíhá a když dá nějakýho góla, tak je to hezký.
ale jako většinou, myslím, že se to teďka nepřehouplo nějak ze dne na den, že bych se mazil s pukem, podle mě to je jako furt, se mnou veze furt. Oskaru Flynnovi je teprve 20 let, kariéru má tedy před sebou. Nechybí mu šikovnost a motivace. Je jasné, že se pořád může zlepšovat. Inspiraci hledá za mořem i v zápasech Tip Sport Extraligy. Takový vzor je Patrick Kane. A každý ráno se koukám na highlighty NHL, vždycky při snídani. A vždycky, když někdo přijede sem nebo my přijedeme na nějaký zápas, tak určitě jako sleduju. A i když třeba udělají dobrou věc a nám se to zrovna nehodí, tak jako uznám, že to fakt bylo hezký a klidně si z toho dám nějaký, něco si z toho vezmu, protože to vlastně v té situaci pak může i pomoct mně. Takže parádní hráči jsou tady jako Gula, že jo, to má zakončení, to je neskutečný, od něj se může učit úplně od každého střídání něco. Takže určitě koukám na hráče.